sensação nuky a mi dáme dalšího vaření vlogu, jak si to vezme, jak si to asi vezme. A budeme dneska vařit kopitou polévku z vejce. To bude potřeba kopičku. Vejce. Bujo místo bývá vývaru. A jsou na dochucení. Takže nejdřív se zapneme oven. Tu kropičku a zahrnout. Musím míchat, aby se nám nepřipálila. Připravíme si pak tam najeme vodu. Větší. Přidáme ujo. Ještě dodáme vodu. Tam už to bude hotový, tak tam přidáme to. Vejce. Máme nějaký menší hrneče. Třeba kojové jele. Vedečku. Skvětáme. Ještě
tak napište do komentáře, jak děláte třeba vy, kupy jsou polevky z vejce. A když tak napište, co jsem třeba zapomněl, nebo takhle, jo. Já si ještě tak, říkal, ne. Tak. Co ještě kouknu ještě jedno. Let's see how much money.